Tak a na závěr se podíváme do švýcarského parlamentu, kde se skvěle bavil jeden ministr. Dieses Kapitels nicht verändert wird. Šéf rezortu financí Hans Rudolf Merz četl odpověď na dotaz, který se týkal dovozu naloženého masa. Celní úředník mu připravil byrokratický text prošpikovaný paragrafy, odkazy a závorkami. To u Merce vyvolalo několikanásobné výbuchy smíchu. Vrcholem bylo slovo Bündnerfleisch, které už vůbec nedokázal vyslovit. Projev se okamžitě dostal na internet. Využil toho švýcarský beatboxer Knackebaul a připravil remix ministrova vystoupení. Klam, zum Beispiel. Tak to je dokonalé, Dane. Já jsem viděl takovou remixovanou takhle reportáž seriózní z Ameriky, to bylo tuším z nějaké lokální televize a to bylo tedy také úžasné, protože z toho byla celá písnička udělaná i s tím jedním z respondentů, který samozřejmě mluvil přímo do kamery, no bylo to úžasné, ale tohle bylo tedy také dokonalé. Mimochodem, Bündnerfleisch, víš co, Honzo, co to znamená? Nevím, co to znamená. Tak to je libové, nasolené a ve vzduchu vysušené hovězí podle receptu ze švýcarského kantonu Graubünden. Tak to jsem netušil. Teď jsme se dozvěděli něco nového. Napsat nám můžete na facebook.com/zika.cz nebo Častvaj, je to tak, ano, tam máme, koukám zase. A zase Jakub Žižka nám do toho vysílání i ve své nepřítomnosti, pořád teď je v titulku. I když na dovolené prostě neustále je budeme ho muset zavolat zpátky, asi budeme.